Would you say that some other husband says? It's good taste. Yeah. Přátelé, krásné dobré ráno, nebo měla bych říct spíš skoro poledne, no je 10:45. Zdravíme vás u dnešního videa. Já vám musím ukázat, že hned od rána jsem tady byla za Calamity Jane. Dívejte se na to. Ta naše krásná sklenička z Českého Krumlova. No, jako nespadlo to na zem. Ona byla tam na kraji, na kuchyňské jedince, já jsem do ní drkla loktem a ona jenom se jako převrátila. Takže se to tady oddělilo, se to ani jako tak nerozbilo, neroztřískalo se to. A já jsem si říkala, že to nebudu vyhazovat, protože je mi líto, je to ručně dělané. Tak si říkám, že to použiju jako vázičku. Paul mi říkal, že to zkusí přilepit. A nebo mě napadlo, kdybych sehnala nějaký takový jako stojánek, buď dřevěný, do kterého by se to dalo zasadit, anebo by se mi líbil nějaký drát, ale pevný, který by sloužil jako stojánek, že by se to do toho dalo. No tak uvidíme napřed, jestli to půjde, nebo nepůjde, no jsem z toho jako, trošku je mi to líto, protože to jsou fakt krásné takové sklenice a tak jsem se postarala o jednu. Paul udělal kávu jak mě, tak sobě a máme teda novinku, nebo novinku, jestli si pamatujete, tak v minulém videu jsme se šli dívat na domy a ten jeden nás opravdu zaujal. No, já jsem psala e-mail tenkrát už z auta, to bylo vlastně předevčírem, myslím. No a včera jsem dostala odpověď, že teda se můžeme přijít na domek podívat. Bylo tam bohužel ale datum, kdy Paul už tady nebude, tak jsme se domluvili, že můžeme jet a to vychází na zítřek, zítra, jo, zítra. Takže teďka si tady jako sepisujeme, Paul sepisuje, na co se máme zeptat, na co se chceme podívat, co si chceme ještě tak jako ujasnit, aby jsme byli trošičku připraveni, no a v případě, že by se nám to líbilo, tak by jsme to začali řešit jako trošku víc ještě, že ano, samozřejmě. Dneska vyzvedává teda Adámka mamka ze školky a my dva jdeme do školy, kde je takové jako sezení s rodiči, obeznámení se asi, jak to tam chodí a tak dále, takže tam jdeme. Tak my si to tady jdeme teďka spolu popovídat, pořešit, ať v tom máme jasno, dokud tady máme klid a jsme bez Adámka, který neustále by nám tady chodil ukazovat Lego a Titanic, já nevím co. Vidímka. A teďka jsme si řekli, že zase zkontrolujeme tady ty vaše parádní rady, které jste nám dali pod video, vám řeknu z kterého dne. Je už to docela dlouho, si myslím. Našli jsme Dům snů, se to video jmenuje. První prohlídka domů, to byla naše první prohlídka 3 měsíce, 3 months ago. No a tady vlastně jste nám psali vaše postřehy a rady, tipy, co máme dělat, než se jdeme dívat na dům, nebo když se jdeme dívat. Všechno si to vypisujeme, jo, na co se máme podívat při té naší první prohlídce a pokud budeme mít zájem jít na druhou, tak jo, vlastně koho kontaktovat a tak, aby jsme si byli jistí. No, takže to tady zase jako si tak jako osvěžujeme. A některé věci jsme fakticky zapomněli. Didn't we forgot some things? Oh yeah, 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 100%, yeah. Really helped. Yeah. It's very good. Co to má going on? Piece of paper. Yeah. Tady to všechno máme už naplánované. Yeah. Začínáme tím, že teda jdeme se podívat na dům, to Paul vždycky tak dobře napíše. Potom, koho teda musíme kontaktovat v případě, že se nám to bude líbit, no a tak dále, jo. Takže jako uvidíme, co z toho bude nebo nebude, ale je to dobrá taková zkušenost, it's good practice. Yeah, yeah. Even if we wouldn't go for a house, we will have rough plan, okay. Rough plan how to do things, takže. Yeah, and the contacts, meeting, okay. Yeah. No tak ta pozná ten vrch, jako to je jedno, já chci tak jak tak, my bychom nic nekupovali bez toho, aby nám celý barák někdo zkontroloval. Takže akorát potřebuji vědět, jako jestli víš co, někoho máš, nebo jo. No a co se týká potom aj toho právníka, ty jsi říkal, že máš nějakou tu právničku, ne? Yeah, can you hear me?
couple of minutes. I'll let him know tomorrow. Okay. How do we feel if we want to have second viewing? And if we do, he's gonna ring them and ask if they have time to go with me. Okay, fair enough. You know what I mean? The engineer? Yeah. And then the lawyer, he would give me contact, but he said that the lawyer really depends on the agency, that they usually have their lawyers and they do it. But I remember somebody also was pointing out in comments that make sure you have your own lawyer. But then, like, he said that, yeah, you can, but it depends if they will agree to it, you know? So, that's, I don't know, like, even all this. Ask. That's what they do. Ask. Yeah. Ask what you think. Yes. Sorry, okay, we should say. Víte co? Dejte nám teda vědět, máme tady další. Jak jsem se bavila s brachou, tak on mi říkal, že vlastně většinou, když se to prodává přes někoho, třeba přes tu realitku a tak, tak oni už mají ty své právníky, protože já jsem po něm chtěla vědět teda kontakty na právníka a on mi říkal, že no, ale pokud oni mají své právníky, tak už jako budou zajišťovat ten prodej oni. No a já si pamatuju, že kdysi mě jedna z vás psala, že si máme vzít jako vlastního právníka a nespoléhat se jako na toho přiděleného, tak zase můžete nám dát vidět do komentářů, jak to je, teda jo, jak si myslíte. Yeah, look, in Ireland it would be common for both sides, both the seller and the buyer, to have a solicitor. And that's where the main communication is done, is actually to the solicitors, you know. But just if people have experience about what way it works, either using the agencies, I take it as the estate agents, if they've also had experience using both their own sister and also the agents and how that worked out practically. Yeah. Just how it worked out. Mm-hmm. Yeah. For me is that the solicitor should double check, for example, the deeds and if that's the name of what you have, plus the boundaries and all that stuff, you know, so that we know for definite what we're buying, you know, and that it's actually legal and blah blah blah. The place that we're buying are actually allowed to be sold, so to speak. Yeah. So if that's what the role of the estate agent solicitor is, then that's fine, and if that's the norm here, that's fine, like, you know. But just people's experience, like. Yeah. Or maybe it will be the way that, they will have their own solicitor who will get ready contract and all these things. Mm. But then maybe we might have our own who will check the contract. Yeah. If it is. Yeah, and just good. Go. Yeah, maybe that could be like a option as well. Yeah, kind of in between. You think that we could do as like a compromise? The word saying English is getting worse. That could be a compromise that we go for. So once you get the contract, we bring them here. Spend an hour, go through that, we pay for your time, just let us know what you think. Mm-hmm. Yeah, that could be as well. Yeah. Tak nám dejte vědět, jo, jak tady to budeme, nebo dejte nám vědět, bychom byli rádi, kdybyste nám dali vědět. Jakou s tím máte vyzkušenost, pokud jste takto kupovali, a tak jestli jste vždycky měli svého právníka, anebo vám to zajišťovala ta agentura, která toto řešila. So look, from here, all we can do now, I think it's really wait. Mm-hmm. Until tomorrow. Já se jdu teďka teda ještě podívat na ten nezávislý stavební dozor, abych měla ještě nějaké kontakty v rukávu, jak se tak říká, aby jsme prostě nemuseli ztrácet čas hledáním někoho, abych měla různé telefonní čísla. Tohle je to, co potřebuju. Služby, výběr nemovitostí, náš zkušený technik s vámi projde vaše vybrané nemovitosti, předkoupí a poradí vám v otázkách technické způsobilosti, nemovitosti a finanční náročnosti na nezbytné či chtěné opravy. Tak to si asi zapíšu. Píšu webovou stránku, odkud to je, a potom uvidíme. Tak já jsem teďka tady obdržela před minutou komentář a je to od Jitky, že prý. Já se na ty videa těším jak malá holka. Kačinko, vy už jste členem naší rodiny, bez kterého my neumíme fungovat. Manžel mi říká, pusti tam Káťu, tak jako už i manžel nás sledují. To je teda, jako musím říct, že když už to řekne chlap, pusti tam Káťu, tak to je pro mě velká podsta, protože tady ty videa mně přijde, že jsou spíš tak jako žensky naladěné. Ale for listen, it says... I'm so looking forward to seeing your videos.
I'm like a small girl. My husband says, stick their cut, like on TV, you know, or somewhere. So would you say that some other husband says... It's good taste. Yeah. Takže jako děkujeme mnohokrát, tak to mě vždycky mě potěší a ještě jakoby tak... jo, si říkám, tyjo, že i ti chlapi, a jako já vím, že tady mám i chlapy a nic proti chlapům, samozřejmě, já jsem ráda, ale jo, když už i chlap se podívá na ty naše vlogy, tak si říkám, jo, tak je to super, protože já chci, aby ty videa byly pro všechny, někdy je to víc tak, jo, mně přijde zaměřené pro ty ženské, nebo tak rozevírám ty témata, spíš takové, protože jsem ženská, že jo. Ale snažím se, nebo chci, aby to bylo tak dívatelné pro všechny, aby si každý našel to svoje, takže potom, když mě přijde taková zpráva, tak fakt nás to potěší všecky. Tak my půjdeme obědvat, dneska máme něco na způsob, bych řekla chili con carne, ale já jsem to dělala z hlavy, potřebovala jsem vypotřebovat, no prostě využít omáčku otevřenou, která byla pálivá, a přihodila jsem tam ještě konzervu rajčatovou, mleté maso a jednu konzervu fazolí a je to fakt dobré. A dámek ten má svoji porci tady, jiná omáčka, jenom ta pasata taková, nemá tam ani ty fazole, takže to nemá vůbec pálivé. Uvařila jsem k tomu těstoviny, no už jsou téměř bez vody, už nasákly všechnu vodu. A mám tady ještě jeden tenhle balkánský sýr, tak to dám na to. No, tak to je dnešní oběd, jsem ráda, že nemusím vařit. Dojíme, co je třeba. A já jdu na to, dobrou chuť. My jsme se teďka vrátili s Pólem z té školy. Dostali jsme papír, desatero pro rodiče dětí předškolního věku. Je tam 10 bodů, které mají ještě zhruba tak třeba 5, no tady vidím, že i třeba 8 podbodů, co by to dítě mělo tak zhruba zvládat. Takže si to pročtu, samozřejmě, že nemusí zvládat úplně všecko, ale víte co. Přijde mi, že to je hodně podobné těm knížkám, těm pracovním sešitům právě, co my procvičujeme, tak, že to tady tak nějak jako zhruba tomu odpovídá. No, bez toho já musím říct jako nadšení zatím a já jsem strašně jako, na mě udělala paní učitelka velký dojem, musím říct, protože jsme tam přišli a chtěli jsme vidět kousek té školy, aby to viděl hlavně teda Paul a ona teda zaslechla, my jsme tam byli ještě s kamarádkou, ona teda zaslechla, že se bavím s Paulem anglicky a potom my jsme tam byli ještě před jinýma rodičema, jako než přišli ostatní asi půl hodiny předtím, tak vlastně vysvětlovala, jakým způsobem se učí na té škole matematika a tak a prostě snažila se mu to vysvětlit anglicky, což fakt mě překvapila, protože většinou se setkávám s tím, že se lidi bojí a většinou je to takové to ježišmarja, já už jsem neměla dlouho angličtinu, jsem nemluvila, tak jo, že mají ten ostych a ona i když nevěděla a jsem tam se jí poradila třeba slovíčku nebo tak, tak prostě se to fakt snažila jemu jo vysvětlit a on to samozřejmě chápal, protože on rozumí takhle česky. A většinu slov. Takže to fakt jako super za tu snahu, to jí dávám všechny palce nahoru. No a teďka jel vlastně Paul pro Adámka, protože Adámek je u našich, oni ho hlídali. Tady na to sezení, to bylo zatím sezení jenom s rodiči, minule jsme tam byli s Adámkem, teďka je to jako s rodiči a příště tam zase ještě půjdu s Adámkem. No a pak je zápis, takže, takže uvidíme. No, každopádně oni mají zítra ve školce karneval. A já mu teda tady budu brát jeho kostým piráta, který má a který musím říct, že teda využil hodně. Na Halloween ve školce, v zoo, jak jsme byli v Lešné, taky halloweenská jako. No a teď ho využije znova, tak já mu ho jdu nachystat, ať si vybere, co chce. Třeba si zítra bude chtít vzít i tady ten klobouk. Já mám teď drdol, tak to nejde, ale jakože dobrý je tady ten klobouk. No, tak ještě tady je ta maska, co měl Paul, pamatujete? To bylo právě na tu halloweenskou zoo Lešná. V tady té masce šel Paul. A jemu to dobře sedlo, protože má plešatou hlavu, že jo? Mně to tak dobře nesedne, dívejte na to. Víme to tam, já to tady mám, jak... Nechci říct co. No, každopádně, já se s váma tímto rozloučím. To byl dnešní... Takový náš den, my jsme fakt ráno se řešili věci ohledně té zítřejší prohlídky domů, vidíte to, to je zítra, úplně se mi to vymazalo z hlavy, ve 4 hodiny to máme.
Takže to bude zase hadámka vyzvedávat babička ze školky. Tak nám držte palce, uvidíme, jak to dopadne nebo nedopadne. Jedna věc je taková, že my vlastně tím, jak nevíme, kde budeme bydlet, kde budeme tak úplně usazení, tak vlastně tak je i možné, že i Adámek prostě ještě tu školu změní, anebo třeba vůbec ani nenastoupí do té školy, do které chceme, aby začal chodit, v případě, že bychom se do září nikam odstěhovali. Jo, takže to je furt, je to takové, jsme se o tom bavili s Paulem, že jako na jednu stranu je nám to i líto, samozřejmě, protože má tady tu svoji skupinu kamarádů a tak, a kdyby jsme se odstěhovali pár kilometrů od tu, tak by začal chodit nám do školy. Zas na druhou stranu si říkáme, jo, on je velmi jako přizpůsobivý a nemá problém komunikativní a hned všude má kamarády. Takže jako vidíme, že to není ten problém, ale my dospělí to většinou bereme tak, že je nám to líto. Ale vím, že prostě děti jsou děti a ty se velmi rychle přizpůsobují a fakt Adam, jakože to na něm vidíme, však ten od malička cestuje, takže on nemá problém. No. Takže nic, já se s váma rozloučím, mějte se hezky, budeme se na vás těšit zase u příštího videa a než už mě tady bliká baterka, totiž tak musím rychle, tak ahoj.